Líbano, anda Egipto, anda el vas de faraones que caminos que pisadas a menudo, anda Elunia, anda el vas de dos manos que naisto que de la naisto que de las que pisadas a mí. Vážení snoubenci, odávat vás bude členka zastupitelstva města Hodonína, paní Martina Millerová. Paní odávající, dovolte, abych vám představila snoubence, pana Karla Daniela a paní Marcelu Danielovou, kteří přišli dnes do této obřadní síně, aby zde uzavřeli manželství. Jako svědkové jsou přítomní slečna Simona Vašková a pan Ferdinand Daniel. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zváží uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Snoubenci se také dále dohodli, že po uzavření manželství budou užívat společné příjmení Daniel a Jirka. Děkuji. Vážení snoubenci, dnešní den se stává prahem vašeho nového společného života. Vstup do manželství je potvrzení lásky k druhému člověku, příslib do budoucna zůstat s partnerem navždy a za všech okolností. A proto jste se rozhodli opět svojit své životy a toto rozhodnutí spečetit manželským slibem. Máte určitě bohaté životní zkušenosti a proto také dobře víte,
že vzájemná úcta, důvěra a ohleduplnost sehrávají při vytvoření manželství velmi důležitou úlohu. I vzájemné respektování rodiny příslušníků patří k podmínkám spokojeného spolužití manželů. Každý člověk touží mít někoho blízkého, někoho, kdo by mu porozuměl, s kým by se mohl poradit, o koho by se mohl v těžkých chvílích opřít. Všichni toužíme po společnosti člověka, který by naši lásku oplácel stejnou láskou a upřímností. Když takového člověka nalezneme, rozhodneme se s ním prožít celý život. Vzájemné pochopení a důvěra pomohou vytvořit laskavý domov, kam se budete rádi vracet. A všechna dosud nesplněná přání si můžete vzájemně uskutečnit v klidu, štěstí a pohodě. Muž a žena jsou rovnocennými partnery a proto každé jejich rozhodnutí by mělo být výsledkem společné dohody a společného dorozumění. Jen tak mohou být do budoucna jeden druhém oporou a nejlepším přítelem. Dobré manželství je třeba vytvářet s neskonalou péčí. Někdy v hněvu pronesená slova se jen těžko berou zpátky a mnohdy zanechají trvalou hořkost v srdci toho druhého člověka. Manželství je vlastně závazek, který člověk přijal. Sdílet spolu budoucnost, ať situace přinese cokoliv, moci se spolehnout na toho druhého, že bude vždy po vašem boku. A proč by tam měl být? Protože to jednoduše slyšíte. Není třeba vám připomínat, abyste se vzájemně respektovali a vždy se snažili pochopit pohnutky a důvody vašeho partnera v případě odlišných názorů. Abyste si vzájemně pomáhali nést nejen radosti, ale také starosti a obtíže, které prostě k tomuto našemu lidskému životu patří. Vážení snoubenci, přeji vám, aby se vám podařilo hladce překonat všechna úskalí, která by se mohla ve vašem životě objevit. Přeji vám, ať vám vaše manželské soužití přinese radost, štěstí a pohodu. Přeji vám mnoho klidu a vzájemné úcty. K právoplatnému uzavření manželství je nutné, abyste zde přede mnou slavnostně prohlásili svou vůli a dobrovolnost vstoupit ve stav manželství. Prosím, ustaňte. Táži se vás, pane Karle Daniele, zda prohlašujete, že vám nejsou známy překážky, které by vám bránily uzavřít manželství a že přivolujete dobrovolně ke sňatku s přítomnou nevěstou paní Marcelou Danielovou. Svůj souhlas vyjádřete slovem ano. Ano. Táži se vás, paní Marcelo Danielová, zda prohlašujete, že vám nejsou známy překážky, které by vám bránily uzavřít manželství a že přivolujete dobrovolně ke sňatku s přítomným ženichem panem Karlem Danielem. Svůj souhlas vyjádřete slovem ano. Souhlasným projevem své vůle jste splnili všechny podmínky, které pro vznik manželství vyžaduje právní řád České republiky. Beru na vědomí vaši dohodu, že po uzavření manželství budete užívat společné příjmení Daniel Danielová a prohlašuji vaše manželství za zákonně a právoplatně uzavřené. No a nyní si vyměníte svoje prsteny, dáte si první manželské políbení a spolu se svědky podepíšete sňatkový protokol. Da me,
Anda Egipto, anda vas le faraonoske. Ai viamenske pisar da samenode. Anda Elumia, anda vas le dushmanoske. Na istuke de la, na istuke. Anda Elumia Ekali, anda Tunyariko, anda Ladaname, Haidaname Entrayo, Desha Ezraimis de Mande Chesmenseva. Odmíraj, jak jsme došli na svatbu, ne? Pustíte nás, prší! Prší! No. A to zahalej.
Naši kamarádov a vašich rodinných príbuzných.
Obsobem na tom kamarádi na nějaké řeci, ano. Spravíme pěkný to. Takže, Karolko a Marcelka, dovol, aby se měl všetkých a zaplahožoval vašeho velkého světku s vámi, já nevím, to mám povedlo na vás podívat. To je roky takto, aby se to zůstupil, že se vám zpravit. Ale přesto všechno vám prajem, hlavně vám je zdravíčko, šťastí, lásky, aj do děti, aj do druhý. Čo najdeme ti starostí, které máme, a samozřejmě Božího požehnání. Nazdravíme vám, Maršovom,
Thank you.
Thank you.
Yes.
A spravíme jim samozřejmě kolečko.